Milí diváci a divačky, již tu máme měsíc prosinec, měsíc lunovratu, měsíc, že mi přichází k dětem Mikuláš s anděli a čertem. Prosinec je i měsícem, v něm si připomínáme narození Ježíše Krista. Ale toto vydání, na se právě chystáte dívat, ještě vánočně naloděné nebude. A jaké pořady tedy uvidíte? Prohlédnete si krásné hradiště Levý Hradec. Jedná se o první sídlo vládců Čech. Měl tam žít třeba kníže Bořivoj. A naše zeměpisné znalosti si ještě rozšíříme prohlídkou ostrova, který se nachází ve střední Dalmácii. Nedaleko Prahy je místo, které je považováno za první skutečné sídlo vládců Čech. Není to Pražský hrad ani Vyšehrad. Leží na území města Roztoky. V jeho žalovské části necelých 10 km od severního okraje Prahy na ostrohu vyčnívajícím na levém břehu nad údolím Vltavy a po staletí je známo pod jménem Levý Hradec. Dodnes tu stojí křesťanský kostel svatého Klimenta. První historickou událostí, kterou můžeme s Levým Hradcem jednoznačně spojovat, je pak Bořivojovo založení nejstaršího křesťanského kostela na českém území, kde mu došlo nejspíš mezi lety 882 až 884 po jeho pokřtění na Moravě. Pod kostelem byly objeveny základy rotundy, která tu původně stála. První kostel byl dřevěný, kamenný jej nahradil až v 11. století. Zdi jsou postavené z opukového kamene. Hradiště tu údajně bylo dříve, ještě než se vlády ujal kníže Bořivoj. Celé území hradiště na levém břehu Vltavy obklopovala hradba, postavená z dřevěných kůlů, doplněná zeminou a kameny. Dosahovala výše až 6 metrů, dlouhá byla 1,5 kilometru, místy byl hluboký příkop. A kdo tu žil, kromě knížete Bořivoje? Nezamysl, mnata či hostivín, kdo ví. Místo má dnes tajuplnou a klidnou atmosféru. Rostou tu moutné buky a věřící se tu schází a konají se tu poutě. Místo sídla knížete Bořivoje je dnes zapsáno na seznamu kulturních národních památek. Sice už není léto, ale i tak navštívíme jeden z chorvatských ostrovů. Vis, jeden z nejvzdálenějších ostrovů od chorvatského pobřeží, patří mezi menší ostrovy středodalmatských ostrovů. Má rozlohu 90,3 km čtverečních, nejvyšším bodem je hora Hum a nachází se ve výšce 587 metrů nad mořem. Jeho historie sahá až do antiky. Asi tak v 6. století před naším letopočtem ostrov obýval kmen Liburnů, později tu žili Řekové. Pozůstatky řeckých kolonií jsou tu dodnes. Pak tu žili Římané a již i Chorvaté. Špatný vliv tu zanechali napoleonské války, kdy ostrov používali Angličané jako opěrný bod. Také tu v minulosti platil zákaz vstupu cizinců kvůli vojenské základně. Zákaz byl zrušen v roce 1989. Od doby, kdy je Chorvatsko nezávislé, se stal ostrov Vis jedním z nejoblíbenějších míst celého Chorvatska. Dodnes je ostrov závislý na pevninské části Chorvatska, která jej zásobuje pitnou vodou. Ostrov Vis leží asi 44 km od pevniny a dopravit se tam dá trajektem ze Splitu. Co takhle zavítat na český venkov? Ukážeme vám vesnici Vyšehořovice a především zříceninu jedné tvrze. A další pořad vás vezme do Minska, do hlavního města Běloruska, kde se nachází krásná knihovna. Jedná se opravdu o velmi reprezentativní architektonický skvost. Posuďte sami.
Vesnice Vyšehořovice leží mezi Úvalí a Čelákovicemi. A právě zde mají jednu z nejzachovalejších tvrzí u nás. Je to spíše zřícenina gotické tvrze. Pochází ze 14. století a zřícenina tvrze je opravdu mohutná. Některé zdi stojí až do původní výše. Vyšehořovice jako takové mají první písemnou zmínku z roku 1178 v darovací listině knížete Soběslava. Dnes tu žije asi 660 obyvatel. Zřícenina stojí uprostřed areálu zemědělského dvora. Je tak velká, že se jí říká hrad. Tvrz původně sloužila jako panské sídlo. Vysoká hranolová věž vzala časem za své. Z doby gotiky se dochovala kamenná deska s erbem rodu Rožmitálů. Před rokem 1410 tvrz Zikmund Rokycanský přestavěl. Vcházelo se přes padací most, ohradní zeď byla zvýšena, gotický věz zazděn a nahrazen portálem. V 17. století byla tvrz ještě obyvatelná. Ovšem vrchnost ji používala pro chov drůbeže a jako sýpku. V 19. století byla již zřícenou. Nová restituční majitelka se snaží s ostatními nadšenci vrátit tvrzi její původní vzhled a krásu. Tvrz je volně přístupná. Vesnice se pyšní dalšími zříceninami, jako jsou pozůstatky románsko-gotického kostela svatého Martina a věž dřívější renesanční zvonice, kde jsou zachovalé zbytky výzdoby. Bělorusko a jeho hlavní město Minsk leží v krásné lesnaté krajině. Minsk patří k hlavním dopravním a obchodním křižovatkám východní Evropy. Za druhé světové války byl Minsk téměř zničen. Po válce se město proměnilo. Vznikly nové bulváry, desítky parků a rozlehlých zahrad, spousty památníků na upomínku obětí války. Mezi nejzajímavější nové budovy patří bezesporu vědecká knihovna v Minsku, pocházející z roku 2006. Knihovna má největší depozitář v zemi, řady kancelářských prostor, čítárny, multifunkční konferenční místnost, hudební a umělecký salon, centrum pro obchodní jednání, uměleckou galerii a muzejní komplex. Stará knihovna sídlila celkem v 6 různých budovách. Stěhování knih trvalo několik měsíců. Budova je postavena ze speciálního materiálu o 23 podlažích a výšce 73,5 metrů. Fasáda má rozsáhlé osvětlení s rozlohou cirka 2000 metrů čtverečních. Automaticky se zapínají při západu slunce. Podsvícení funguje do půlnoci. Mění se neustále vzory a kresby. Spatřit můžete vlastenecká témata nebo vlajku Běloruské republiky. Jde o symbol moderního Běloruska. Tímto pořadem toto vydání končí. Přejeme vám příjemné adventní dny a za 14 dní vám opět připravíme další vydání. Ahoj!